Takhle si ho dotáhnete, v případě potřeby, kdyby až budete vylézat, nech půjčte mě ruku. Tuto sponu, tak to vyklopíte. Ano, jo? Dobře pochopil. Dobře. Říkám, ten je blbuzdorný, ten se pochopil jako první. Je to někdo vyhlík. Ano, to je to úplně. Nedodali nám je kompletně tak, jak mají být, víš? Tam nám chybí ještě takový ty pásky, co to drží třeba u auta, víš? Jo, vlastně. Ale, takhle se to zalikne, zacvakneš, takhle se utáhneš. V případě potřeby vyklopíš a vyjedeš ten, jo? Jo, vlastně. Nebo když se budeš ještě to odvázat na podívání, jo? Máš tady pěkný? Jo, akorát jsem. To nikdo neví, jsou tady všichni. Tohle je obrácí. Máš tam dát kafe nebo něco můžou, ne? No jasně, vždyť to toho, já letím s váma, ale Jirko, pojď je, teď se to udělej. Vyhodila. Otočená, nikde ji otočila už. Vydrž si, Žiku. To nikdo neví. Ještě to, já myslím, že jsme všichni, jako takhle, cestující jsme všichni. A ještě tady překáží mechanik. Já bych tě vám taky sebou. No. Nejedu, já už jsem v tom jednou letěl a já to spravuju, já se toho bojím. Já vím, co to umí. Já už jsem tím neletěl. A ještě jedna věc, že tohle jsou taky za to musí zaplatit. Přeji vám šťastnou cestu. Letěl jsem. S výsadkem. Je tam volno? Kontakt. Teďka při startu nahoru. Poznávám. Jsme vytáhli na aviatickou kouň, ale ty hlídky, ale to nás tady politici, ale se tak se tak vzdále. To jsou doby, to už je
Neposechám.